Takže zdravím všechny, moje jméno je Squad a vítám vás u dalšího videa na hru League of Legends, tentokrát za LeBlanc, kterou si tam někdo vyprosil. Víš to jistě? Jo, chlapci. Pokud si instalujete a nic si nečtete, nedíváte se, co je piknutý, tak je to zlý. No ale vidíte, že mám češtinu v bloku. Není to z toho důvodu, že prostě angličtina mi vadí, je to z toho důvodu, že vlastně tím chci podpořit ty české dabery, jakož si myslím, že se jim to celkem povedlo. Připomínáme mi to ještě doby Warcraftu. Tak a teď už víceméně k LeBlanc, tak Kvéčko je vlastně, no já on to ani nemusím vysvětlovat, si to můžete přečíst, ale ne, je to single target damage a dává to 1,5 vteřiny silence, samozřejmě je to magic damage. Bčko je jump, který při doskoku taky rozdává magic damage a Ečko vlastně je takový provaz, který když necháte celý procnout, tak toho nepřítele uzamče a dá mu to větší burst. A jak vidíme, tak se bukly textury. No. Vzhled může klamat. LeBlancu hraju asi po druhý vůbec v životě. Když jsem si ho koupil, tak jsem si říkal, a to bude sranda všechny one-shotovat, a ono mi to nebavilo. Hodíme si Vardu asi, když Trpělivost, vyvolávači. odejdu stejně přes celou linku. Oh Jsi shit. docela šibal, víš to? Vím to. Samozřejmě, že to vím. Jen čáry a kouzle. Překvapila jsem tě? Kripování za LeBlanc zrovna není easy. Ale snažím si. Vzhled Mám může kripa! klamat. No, tak. Nepřítel byl zabit. Víš to jistě? Tak ty buglý textury mě opravdu štvou. Snad to nebude nikomu vadit. By nechyt třeba nějaký epileptický záchvat. Věř mi. Tak to mi nevyšlo. Trpělivost, vyvolávači. Krucinál, ten můj vozíček je na hovno. Akorát mi Co pak bych ti lhala? žere creepy. Klasické odvedení pozornosti. Damn shit. Jsi docela šibal, víš to? Jsem ti říkal, že to je, tak mi to furt neříkej. Uvidíme, jestli dokážu zahrát správné kombíčko vůbec ve správném pořadí potom. Párkrát se mi to povedlo, párkrát ne. Je čas vystoupit na scénu.
Měl bych si k té hře pořádně sednout, ležím tady jak vyvržený vorbaň. Věř mi. Zasranej Vláďův sustain. Och, jak annoying. Klasické odvedení pozornosti. Bedlivě sleduj. Vzhled může klamat. Teď jsem mlčel, nějak jsem přemýšlel, co s tím Vladimírem vůbec budu dělat. Tohle je dost bad situation. Jen čáry a kouzla. Vyjasnění. Kam teď? Sakra, kousek. Tak tohle jsem nevěřil, že ho budu mít, to jsem měl, to je zajímavé. Přesně tam jsem je chtěla. To je borec. Nevím, jestli jste to viděli, ale právě mě šel sledovat asi někam úplně do hajzlu ten můj klon. Chtěl jít, teda, nešel. Už nemám potky, ale myslím si, že já ten item za 1600 na ten ability power, tak to vydržím. Jen čáry a kouzla. Tak a teď ještě nějakou tu potku, ne? Víš to jistě? OK, jdeme back. Koupíme nějaký ten ability power, třeba potom se smažíme. Překaženo. Tak, Vzhled může klamat. šup, šup. Nepřítel byl zabit. Spojenec byl zabit. Nepříjemné. Opravdu nepříjemné. Kam teď? Na linku, hele. Na linku. Jenomže my nemáme junglera, takže asi blue buff, pokud ho budu chtít, tak se ho budu muset dát sám. Věř mi. To je nespravedlivá. Oni mají Mastera G, oh my fucking god. Teď ho furt tryhardím s Warwickem zároveň. V rankedech. Jsi Because docela šival, víš to? Ralph were too strong. Přináší to své výhry. Myslím, že z 20 her tak mám 15 výher. Klasické odvedení pozornosti. Co pak bych ti lhala? Ralajku nám tady budeš rašovat, jo? To se mi nelíbíš, chlapče, to tě nemám rád. Když tě potom budu muset zabít, to je problém, jo? Ale nechápu. Nechápu, kde máš spellvamp. Tak na to prdíš. Víš to A zjist na to jistě? ten tvůj susič. Jsi taková skvěčko. Váš tým zničil věž. Jsi docela šival, víš to? Jo.
Není úniku. To vylistýluje. Vzhled může klamat. No, půjde one shotnout, tak koupil ten Giant Bell. Trpělivost, vyvolávači. Ještě teď má ubráno a mohl bych s nimi do Oli, no. Potom se mu to stáhnu. Je čas vystoupit na scénu. Oh, to jsem zesral. No, tak určitě. Spojenec byl zabijen. Já jsem netrefil Ečko. Nepřítel je nekompromisní. So bad, so bad. Prostě so bad. Klasické odvedení pozornosti. No, jestli zůstane na lince, tak ho asi možná můžeme se smažit, ne? Ale on zdrhne. Jen čáry a kouzlo. Už to bekuje. Věř mi. Jdu pro to blučko. Kam teď? Na ten snowball. Není úniku. To čekal jsem, že mě veme vyzápěček. To je pravda. Regeneruje, ať můžu jump. Bang. Co pak bych ti lhala? Trošku ještě boostnem. Bedlivě sleduj. Už má full pralajku. Vzhled může klamat. So bad. Si jdu pro DFG. Překaženo. Víš to jistě? Asi bych mohl začít roamovat. Docela šibal, víš to? Co má na botu? Nezrýl, no jako. To je Pozoranský vládě. Má kolik creepů? klasické odvedení pozornosti. Kdo mi sem jde? Pantheon. Přesně. Oh yeah. Thank you. Kam teď? Asi ne, holka, asi ne. A jestli, ty nejseš moc tanky, člověče, že bych si počkal na cooldowny? Překvapila jsem tě.
No tak, holka, čekej, já nemám DFG, já nevím, jestli tě bez DFG zabiju. Přesně Ale mám tam Ignite. jsem je chtěla. Jo, a ona čekala na Master G. Jsou zlí chlapci, to jsou velice zlí chlapci. Tak koupíme základní boty a nebudu mít... Jo, máme ji nedorám. Trpělivost, Nice. vyvolávači. Počká, tak to si koupím ještě nějaký poťák. Vláďa už zase pušuje. Je hajzl, to je prostě Co hajzl. pak bych ti lhala? Spojenec byl zabit. Dvojzářez. A on tam jde. Nepřátelský dvojzářez. Překvapila jsem tě. Oh. Věř mi. Jen čáry a kouzla. To je krása. Teď jsem chvilku mlčel zase. Jsi docela šival, víš to? Já proč dávám heal poťák do prdele. Potřebuji manu, ne heal. Není úniku. Kruci prdel. Dobrý, on mě rovnou ignitenu. Co pak bych ti lhala? Ulti napryč. Klasické odvedení pozornosti. A já mám... Víš to jistě? Se mě dělá prdel, ne? Chlapec. Že mi vyruší kombo. Vzhled může klamat. Tým zničil věž. Zabili tě. Tohle není možný normálně. Nepřítel byl zabit. Spojenec byl zabit. Nezastavitelný. Aspoň něco. Spojenec byl zabit. Kdo byl zabit? Kdo byl zabit? Kdybych měl DFG, měl jsem se na něj počkat. Ale... jsem se ho zabil. Trpělivost, vyvolávači. Jen čáry a Jsou zvuky. Kam teď? Ty vole, nežer mi všechny creepy. Proboha. Ach jo. Můj. Můj. Nepřítel byl zabit. Věř mi. Oh, já jsem nechtěl zmáčku. Jiný kombo, ale on je mrtvý stejně. Jistě? To zmáčku nechtěl zpátky Bčko. Moje. Kruci prdel, vzal jsi mi bručko. Jen čáry a kouzlo. Už jsem měl nachystaný. Tam jump, no. Pojďte, chlapci. Pojďte. Nope.
Že by zase vítězná hra, možná, nemusíme to zakřiknout. 2-8 Mirelka. Věř mi. 2-8 Mirelka. 1-1 Poppy. 4-4 Master. Master má špatné itemy, staví se v Wriggle na stakování Feral Flareu. Spojenec byl zabit. Vládě má nic moc. Jsi docela šibal, víš to? Můžu zkusit? Spojenec byl zabit. Že bych jim zkusil one-shotnout AD carry. Co pak bych ti lhala? Trpělivost, vyvolávači. Co to jako bylo, OMG? Zabili tě. Jak to, že se mi neprovedl DFG, když jsem na něj klikl? Vaše věž byla zničena. Mně přijde, že ten Z je AFK prostě. Klasické odvedení pozornosti. Spojenec byl zabit. Tam. Jaký creepy by to chtěl někde nabrat? Or. OK. Kam teď? Já si jdu pro Irelku. Už běžím, zlato. Jsi docela šibal. Ukážu ti moje kouzlo, jak ti zmizí celý health bar. Pokud zase neposeru. A proč nepušuje? Ty krábo, já jsem šel pro tebe, ne pro creepy. Klasické odvedení pozornosti. Ježiš, má to bekla. Zbytečně vyplejtval ulti, jo, tak 20 vteřin cooldown. Snad se nic stane. Kam teď? A já jsem něco viděl. Dejte na mě. Sorry. What the fuck? Jen čáry a kouzlo. Trpělivost, vyvolávači. To ho nezabije, jsem musel moc přeskakovat. Věřně. Hovno. Váš tým zničil věž. Dej mi pokoj. Co pak bych ti lhala? Ještě jednou. Tvůj tým zničil inhibitor. Víš to jistě? To si ze mě děláš piču, ne? Že na poslední hit od ty Taretira posranej Alpha Strike. Aha. Ale borci koukám. Omlouvám se za tu vulgaritu, ale to jinak říct nešlo. Ten si tady skáče, když na trampolíně. Vzhled může klamat. Nepřítel byl zabit. A já tam mám blue buff.
Věř mi. Blue Buff vyhrává hry, to ještě někdo je řek. Říkám to já. Vzhled může klamat. Hej, ty svině. Bedlivě sleduj. Říkám zdechni. To nekompromisní. Ti prdím na draka, ježišmarja, oni mají rozmlácenou celou base a já ti budu dávat draka, ne? Kristova noho. Je čas vystoupit na scénu. Jsou. Ten má full. A co s tím dělat? A vládě nevanšutnu. Co pak bych ti lhala? $2000 healthu. Trpělivost, vyvolávači. Aha. Tak jo no. Džukla mi Včko. Což je prostě o 400 menší damage. A pak to... Jo, ona má 2899, tak to se mi děláte srandu, ne borci? To jako pěkný no. Nakonec feednout Irelku. Je to taky možnost pro hře. Víš to jistě? Máme platný jak mrtvý mozimník. Počkat, nebudu na to mít. Ne. Jen čáry a kouzla. Vlád si myslí, že hraje na solo topu, takže jenom creepuje. No matter what. Jsi docela šival, víš to? Nepřítel je k nezastavení. Přesně tam jsem je chtěla. Je čas vystoupit na scénu. Tak to se mi děláš prdel, ne? Kam teď? Pum, pum, pum. Tak těch pár goldů si počkám. Tak. Nepřítel byl zabit. Teď chci kláberec, aby to byly prostě one shoty, kruci prdel. Co pak bych ti lhala? Co dělá Mr. Poppy? Hraje si na Irelku. Klasické odvedení pozornosti. Vzhled může klamat. Jen čáry a kouzlo. To je krása. Věř
Věř mi. Překaženo. Dvojzářez. Já nemám žádné, jo mám, někoho jsem zabil, ale koho? Váš Víš to tým jistě? zničil věž. Zničil jsem věž. LeBlanc pušuje. Váš tým zničil věž. Není úniku. Není no. Není možnost, aby utekli. Překvapila jsem tě. Váš tým zničil věž. Tak si nešlo nic dělat. Zabili tě. Mám na klobouk, mám na klobouk. Oh. Tak teď už to musí být samozřejmě one shoty. Stále ten Master G jede špatný build, je to funny. To bude asi takhle tak ta střednědobá hra. Trpělivost, vyvolávači. Ta LeBlanc je hard to play. Ale tak snad to někdo něco pochytí. Doufejme. Jen Snad to čárka někoho zabaví. kouzla. Jak tady chcípu. Nedokážu prověst klasické kombo. Teď je to přece jenom nějaký 6 kliků zároveň pomale. Nevzal si Bručko? Teď jsem nazlobaný. Víš to jistě? Máme si vardičku. Kam oni zmizli? Když byli dva na midu. Ten je teď na botu. Co pak bych ti lhala? A tak jako nebudu říkat, že by se mi Baron nehodil. Jedem, střílej do toho. Bedlivě sleduj. Dobrý, a vycpil asi, no, ale jo. Nope. Žádných psaní, borče. Stop it! Jsi docela šipal, víš? Au! Zabij toho za mě. No, křup. Baron. Prd. HP regen. Vzhled Come on, může nemám klamat. HPčka. Věř mi. Kam teď? Asi ne, chlapče. To neklapne. Seš moc Co pak bych ti pomalej. lhala? Seš moc velký kydík. Klasické odvedení pozornosti. Dvojzářez. Víš to jistě? Nepřátelský inhibitor bude brzy obnoven. Váš tým zničil věž. Tak ještě kill nakonec. Jsi docela šipal, víš to? Tým zničil inhibitor. Zničili jsme inhibitor! Teď jsme vyhráli, prostě úplně easy, GG. Nepřátelský inhibitor bude brzy obnoven. To asi ne. Jako, může se stát, ale... Když tady mám tuhle tabulku, předpokládám, že je to nepravděpodobné. Jako, takže... No, každopádně...
Tady čekáme zase na statistiky očividně, zase nejede Lolking, co pevno to nejede furt stejnak, to je jedno, ale že nejede Lolko, tabulka. No, tak toto byla LeBlanc, kterou si to někdo vyžádal, doufám, že ho to pobaví. A uvidíme se snad u dalších videí, že zatím čus.